vás zdravím z Itálie. Tam mě unesl můj přítel oslavit moje narozky, které mám dneska. Hrozně se těším. Je to naše tradice. Už vlastně po třetí slavím narozeniny na svahu a upřímně si bez toho nedokážu své narozeniny představit. Jsme ubytovaní v oblasti Val di Fassa, kde už jsme byli třikrát. Hrozně se nám tady líbilo a protože se hrozně rádi vracíme na místa, kde se nám líbí a které máme rádi, tak jsme si opět vybrali tuto oblast. Tak a já vám jdu ještě ukázat výhled z našeho pokoje, protože si myslím, že stojí za to. Jsem hrozně ráda, že letos to tady celé pod sněhem a věřím, že i lyžování bude stát za to. Ready? Jdeme kousek na lanovku. Strašně se těším. Ještě za sebou nemám ani jeden kopec, ale už jsem strašně unavená, protože než se člověk rozjezdí, tak to chvilku trvá. Páně, máme krásně. Nebyla já, kdyby se nám nestaly nějaký dramata. Ztratila jsem skipas. Naštěstí za 15 euro vám vydají nové, ale není to nic příjemného a už i tak byl docela drahý ten skipas, takže nic moc. Počasí se nám trošku pokazilo. A chtěla bych vám jenom říct, teda není to úplně pro začátečníky, protože je tady spoustu boulí. Mám s tím trošku problém. Je to velmi fyzicky náročný. Takže jsme se rozhodli, že pojedeme na jinou sjezdovku. Tady ten areál má asi 70 km sjezdovek, takže si opravdu můžete vybrat. Včera si pro mě přítel připravil nádherné překvapení v podobě večeře v michelinské restauraci. Bylo to naprosto úžasný, byla tam hrozně příjemná atmosféra, hrála tam příjemná hudba, obsluha byla skvělá, jídlo bylo výborné. Já jsem si dala risotto, ale z ječmene s lososem a na desert jsem si vybrala štrůdl. Opravdu jsem si to hrozně moc užila a byla jsem z toho taková vlastně dojatá, nebo jsem ještě teď. Takže tak. My jsme dneska měli takové pomalejší ráno, protože venku je velmi špatná viditelnost a strašně sněží, tak jsme se rozhodli si odpočinout, vstát později, užít si snídaní a vyrazit a lyžovat až teďka vlastně kolem 9, kdy už pomalu přestává sněžit. Máme v plánu se jít podívat do nového lyžařského střediska, kde jsme ještě nebyli. Jsem moc zvědavá.
kopec za námi, nebudu lhát, ale bylo to vcelku náročný. Necítím moc nohy po včerejších 6 hodinách. Člověk prostě není zvyklý, že jo, moc si u nás v Čechách nezaližujete. A poslední kopec mě hodně bolely. Každopádně tady ten Koreza Resort určitě doporučuji. Bylo tady spoustu modrých sjezdovek a myslím si, že je vhodný i pro začátečníky nebo třeba rodiny s dětmi. Je tady i jedna teda černá, která se mi moc dobře nesjížděla, málem jsem to sjela po zadku, protože přesně už jsem necítila moc nohy. I pár červených, je to tady moc fajn, je to takový menší resort. A naše plány jsou teďka na večer takový, že se vracíme na ubytování, dáme si sprchu, převlékneme se a pojedeme se podívat ještě do města. A včera, když jsme tady projížděli, tak se mi tam hrozně líbilo, takže chci najít nějakou restauraci, možná se podívat i do nějakých obchůdků, nevím, uvidíme ještě.